Čau přátelé, vás zdravím. Vy jste se už asi těšili, že bude pokračovat další díl, co se týče juniora. Kamarádi, ono se trošku pozdrželo, tak jakoby celkově. Byl 1. máj, ten já proležel, a 2. května jsem šel na kontrolu, co teda toho vyvolalo, ten prekolaps, jak jste viděli. Takže jsem si prošel neurologickou klinikou a byl jsem odeslaný, přátelé, do fakultní nemocnice v Plzni na Lochotině. No, jak jste viděli, fenomenální příjezd, tak potom mi tam čekalo vlastně vyšetření, což teda trvalo nějakou dobu, poměrně hodně dlouhosáhlou, než na mě přišla řada. Prošel jsem triáží, bez mám papírami akutně, a čekalo mi neurologické vyšetření celkově plus CT hlavy. Takže pro ty, kdo by si myslel, že mám v hlavě nasr, tak bacha, mozek je tam. Takže vyšetření dopadlo pozitivně s negativním výsledkem. To znamená, že mozek je. A nic celkem poškozeného není. Jediná nevýhoda je to, že mi budu čekat další vyšetření asi co se týče tlaku, protože ten tlak stále nejde úplně srazit. A dostal jsem k tomu další léky, takže už mám na srdce léky 2. No a jak to na té neurologii probíhalo, přátelé, celkově byl strašně milý, hodný. To jsem se i divil, byli hodně na mě hodný. V konce mi pomohli v oblice slíst. Co tam bylo, se tam měnili doktoři. Teď se dohadovali, co teda se mnou budou dělat. Tak vám můžu říct, že jako sedět někde jenom ve spodním prádlepě se z půl hodiny jako úplně to jako nechcete. Nicméně už jsme to přejeli a proběhli. Takže čekáme na výsledky. Jsme na CT. Je 4:30, přátelé. A já zase půjdu na chvilku domů. No, prošel jsem CT hlavy. Mozek našli. A můžu já říct, že mám. Tak, teď se bude hledat, proč mi furt běh. No a já jsem pořád unavený, to víte, prožil jsem prekolaps, takže nějakou prostě tohle to omdlení silný, takže odpočívám, no a dnešek, přátelé, jsem proležel vlastně zase celý, máme pátek a já ležím. Včerejšek jsem taky proležel a já jsem potom prášku docela brutálně unavený, to znamená, pracovat na videích budu v momentě, až mi bude líp a budu potom vybírat svým způsobem zase zpátky z archivu z SD karty, což mě docela děsí, protože už mám mobilu přes 200 GB dat. Takže co se týče videí a tvorby, je to pozastavený a chybí se třeba ještě vlastně mám dojem další 2 díly s juniorem a potom ještě chybí ten jeden díl, když jsme tam natáčeli s juniorem tu cestu do té Prahy, ještě byla jedna, takže to chybí dostříhat, takže se můžete těšit na to a uvidíte teda s tím způsobem videa zpětně zhruba 3 neděle dozadu. No, přátelé, je to tak, jako co by člověk čekal a chtěl, když vám není dobře, no tak se to prostě takhle pozdrží. Jo, takže teď vlastně to nahradili ty klasické videa, který vlastně zaznamenali buď teď, vlastně, abyste chápali, proč se co děje. Když bude trošku líp, tak trošičku se začnu stříhat, ale myslím si, že teď od výkvěli radši odpočívám. Co se týče nudění, kdo by se nudil, přátelé, pokud vás povozí na CT a třeba vám hledají, co to vyvolává, tak je to docela poměrně značný a zábavy je víc než kopec. Někdo řekne, ten Ševčík má dudný život, já už mám ten život tak rozšířený, že si ani neumím představit, že by ten život se měl mít nudnější, protože svým způsobem koukám na sebe, že mám toho víc než za sebou. Kdo by čekal, že Ševčík je plně zdrav, tak není. Ruka opravdu není v pořádku, nohy vůbec nejsou v pořádku a pohyb mám dle vlastních možností, takže je to tak, ty záda prostě jsou hrazantní problém a stále ten problém přetrvávající. Takže kdo si myslel, že zázračné uzdravení by se konalo, není tomu tak, no a já vám zase něco stříhnu a budete ho odkoukat na video trošičku pozadu. Tak jo, mám vás rád, opatrujte se a ahoj Luky, jo přátelé, aha. Ty videa natáčím informativně, abyste viděli, co mě je, ne abyste mě litovali. To byste mi opravdu trávili. Tak jo. Ahoj Luky. Čau.